Představte si fotografii tak křehkou, že by jediný paprsek světla mohl navždy vymazat tvář člověka, který žil před 170 lety. Přesně takové poklady se ukrývají v malém českém městě Polná. To zní jako něco opravdu výjimečného. O jaký druh fotografií vlastně jde? Mluvíme o daguerreotypiích úplně prvních prakticky použitelných fotografiích v historii. A víte co? V Městském muzeu v Polné právě probíhá fascinující výstava s docela znepokojivým názvem Nebude nic. To je velmi dramatický název. Co přesně se s těmi historickými snímky děje? Je to vlastně docela děsivé. Tyto unikátní fotografie doslova mizí před očima. Stačí jen pár kapek znečištěné vody nebo špatné složení ochranného skla a puf, obraz je navždy pryč. Takže vlastně bojujeme s časem o zachování těchto historických pokladů? Přesně tak. A co je na tom nejzajímavější, každá daguerreotypie je absolutní unikát. Vzniká na leštěné stříbrné desce pomocí par rtuti a když se zničí, není možné ji nijak obnovit nebo skopírovat. No, to muselo být v té době něco naprosto převratného. To si pište. Představte si, že kolem roku 1848 přišel do Polné umělec jménem Liberát Kund a začal vytvářet portréty světlotiskem, jak se tehdy této nové francouzské metodě říkalo. Lidé byli naprosto fascinováni. A co všechno se na těch daguerreotypiích zachovalo? Jsou tam především portréty místních významných osobností, členové rodiny Antonína Pitnera, místní učitel Antonín Klusáček s manželkou Aloizie Losenická. A když se na ně díváte pod správným úhlem, objevíte i překvapivé detaily, třeba věž kostela v pozadí nebo antické sloupy. Takže je to vlastně jako časová kapsle z poloviny 19. století. Naprosto přesně. A víte, co je fascinující? Každá ta deska v sobě nese několik vrstev historie technickou, paměťovou i chemickou. Je to jako archeologický nález, který nám vypráví příběh své doby. A jak vlastně probíhá záchrana těchto snímků? Je to neskutečně delikátní práce. Odborníci používají nejmodernější a nejšetrnější metody. Musí vyměnit chemicky nestabilní součásti a přitom dávat pozor, aby nepoškodili samotný obraz. Je to jako operace na otevřeném srdci. Jen místo srdce zachraňujete kousek historie. To zní jako práce pro skutečné specialisty. Co všechno mohou návštěvníci na výstavě vidět? Kromě samotných daguerreotypií tam najdou i části unikátního výukového tabla Rudolfa Gilberta, dokumentaci restaurátorských prací a můžou se dozvědět všechno o principech této fascinující techniky. Výstava potrvá do konce října 2025. Takže vlastně spojuje vědecký výzkum s osobními příběhy lidí z 19. století. Přesně tak. A myslím, že je to důležitá připomínka toho, jak křehká může být naše historie. Každá z těchto daguerreotypií je jako okno do minulosti, které se může kdykoliv zavřít. Proto je tak důležité je chránit a dokumentovat, než, jak říká název výstavy, nebude nic.